Rengar pochází z kmene šurimských vastajů jménem Kilaš. Jejíž společnost uctívá čest a slávu, která skýtá lov. Rengar byl mezi potomky kmenového náčelníka jménem Ponžav nedochůdče. Ponžav se domníval, že Rengar bude kvůli svému nevelkému vzrůstu mizerný lovec. Svého dítěte si nevšímal a předpokládal, že za kreslé mládě pojde hlady. Mladý Rengar byl nakonec z tábora vyhnán. Celé týdny se živil ponravami a rostlinami, dokud ho jednoho dne málem nezabil legendární lidský lovec jménem Markon. Když uviděl, v jakém je Rengar stavu, slitoval se nad ním a nechal tvorečka žít. Krom toho to nebyl žádný silný vastajský válečník, který by byl Markonovi čepele hoden. Následující měsíce Rengar Markona následoval a krmil se mrtvolami, které lovec nechával za sebou. Stále doufal, že se jednoho dne opět navrátí ke svému kmeni a proto bedlivě pozoroval, jak Markon loví své oběti. Po nějakém čase už Markonovi začal onen úbohý Kilaš, který ho následoval, lézt na nervy. Dal Rengarovi nůž na krk a oznámil mu, že jediným způsobem, jak se stát lovcem, je lovit. Hodil Rengarovi čepel a skopl jej do strže, kde byl poprvé nucen zabít, aby přežil. Od té doby Rengar strávil několik let tím, že se doháněl až na samotné hranice svých schopností. Procházel celou Šurimou a hledal tu nejsilnější a nejnebezpečnější kořist. Když Kha'Zix unikl na svět Runeterry, byl zranitelný a zesláblý. Zvířata, která zprvu potkával, byla příliš malá na to, aby mohla plně pokrýt potřeby jeho vývoje. Kha'Zix zaměřil svůj hlad na nebezpečnější stvoření, jež dokázal nalézt. Riskoval život, aby uspokojil svou potřebu. Každé zabití jej posílilo a změnilo. Dělalo z něj silnějšího a rychlejšího dravce. Kha'Zix brzy štval svou kořist s nespoutanou agresí. Věřil, že jej nemůže nikdo zastavit. Když se Rengar rozhodl, že nadešel ten správný čas, vrátil se ke svému kmeni připraven na to, aby ho přijali jako skutečného lovce. Ponžav se ale Rengarovi a jeho trofejím vysmál. Prohlásil, že Rengar zpátky do kmene přivítá pouze a jedině tehdy, když mu přinese hlavu nepolapitelné legendární zrůdy z Voidu. Rengar zkoumá otisky velkých i malých tvorů. Vede ho k tomu instinkt, zostřený chladným výcvikem člověka, který ho vyslal na cestu lovce. Rengar ještě pořád má nůž, který mu Markon dal. Uprostřed bujného života deštného pralesa se náhle něco objeví. Je to nepatrné, leč ostré a klouže to po loveckých smyslech Rengara. Ta jeho nechutná neznámost ho na chvíli zastaví. Ten tvor je v každém ohledu špatný. Nepřítel života, jakého nejde popsat. Vymyká se všemu kolem sebe. Pravý lov začíná. Lovec sleduje stopu. Něco tam umírá, za těmi stromy před ním. A neumírá to dobře. Pár raptorů z džungle. Jsou to velmi zdatní dravci a málo kdy se stávají kořistí. Ten, kdo je napadl, je buď zoufale hladový, anebo si z jejich loveckého umu nic nedělá. Možná to nakonec přece jen bude výzva, pomyslel si Rengar. Pach zlotvora je ohromný. Vyhnaný lovec se vytáhne na kmen stromu. Tam se krčí ve stínech mezi listy. Mhouří oči a hledá svého nepřítele. Vetřelec je rychlý. To je zbraň, kterou zlotvor vybrousil ve skvělé ostří. Rengarovi se daří ho vnímat jen koutkem oka, zatímco se vrhá sem a tam, čímž doráží své oběti. K lovu ho ale nevede příslib trofejí. V jeho pohybu jde cítit jakýsi větší hlad. Něco, co překračuje divokou touhu přežít. Když zemře poslední raptor, zlotvor se zpomalí. Ani tak se ale nikdy nezastaví. Skáče a klouže po zemi jako kouř. Je jako hmyz, ale ne tak docela. Jeho části nedávají smysl. Končetiny a tělo, krunýř a pařáty. To vše je černofialové jako zhnilé ovoce. Ten tvor rovněž vykazuje známky vyhnance. Rengar je připraven poslat ho zpátky do jakékoliv obludnosti, ze které přišel. S Markonovým nožem v lehkém sevření se skakuje z větví. Když přistane za tím tvorem, neozve se žádný zvuk. Jeho příchodu si vůbec nevšímá. Rengar se dokáže pohybovat neviděně a neslyšeně, až do těch sladkých okamžiků plných adrenalinu po zasazení smrtícího úderu. Špičkovým dravcem se stal pomocí přizpůsobivosti, pomocí instinktu. Jeho instinkt právě teď křičí, že něco není v pořádku. Díky Rengarově zaváhání se jeho krev nepřipojila ke krvi raptorů.
Sotva vidí ten spár, který protíná vzduch v místě, kde by byl Rengar stál. Ten tvor věděl, že přichází. Kdyby se lovec nezastavil, byl by ho na místě zabil. Všechno bylo příliš čisté, příliš snadné. Mělo to Rengarovi dojít dřív. Čelisti té obludy byly od krve a začala syčet. Rengar nedokáže rozpoznat, jestli bolestí nebo blahem, zatímco mu z těla raší nový pár končetin a rozvíjí se v ohyzná odkapávající křídla. Viděl, že Rengar představuje hrozbu a proto se změnil. Odmítl se podvolit coby kořist. Rengar se vrhá kupředu. Příliš pomalu. Příšera mu svou reakcí vyráží Markonův nůž z rukou a ten odlétá pryč. Rengarovi oči ho bláhově na okamžik sledují. Tato chyba otevírá prostor pro Kha'Zixův útok. Šlehne dalším ostrým spárem. Rengar cítí silnou bolest na tváři. Ustupuje. Tvář mu skrápí krev. Belhá se vzad, aby získal odstup a snaží se mrkáním odstranit z pohledu rudou. Pravé oko vidí rozmazaně, levé zůstává slepé. Řev neutichá. Sahá si na líc. Dochází mu, co si ta bestie vzala. Kha'Zix máchnutím odstranil z křídel poslední zbytky odporného slizu a tyčí se nad ním. Odhaluje své tesáky. Krutě se šklebí a drží jeho oko tak, aby ho viděl. Krvavé oko mu pomalu stéká po tesácích a sklouzává mu do jícnů. Lovec zatíná pěsti a mne si zbylé oko. Když mu ten odporný tvor sebral roli lovce, už necítí žádnou bolest, jen vztek. Vrhá se na něj. Nepotřebuje nůž. Má spáry, se kterými se narodil, a vítězoslavný řev, který se naučil. Nenechá se porazit. Oba naráží do sebe. Rudý tanec plný násilí se zdá být nekonečný. Oba si dávají co proto. Kha'Zix je chladná temnota. Rengar jádro pomstychtivého slunce. Sekají po sobě, pořád dokola. A na zbytku světa už jim nezáleží. Svádí společný boj od soumraku do úsvitu. Nakonec, zatímco padá noc, Rengarův nepřítel prchá. Rengara se zmocňuje vyčerpání. Padá na zem, pokryt skrvavenými ranami a s novým, strašlivým pocitem propojení s touto příšerou. Je to pouto zrozené v okamžiku, kdy pozřel jeho maso. Kha'Zix poprvé okusil, jaké to je prolít vlastní krev. Když se mu hojila zranění, zmocňovala se jej touha pohltit jediné stvoření, které se může měřit s jeho silou. Rengar, zuřivý a poražený, před Ponjafem připustil své selhání. Jak se dalo očekávat, jeho otec jej potrestal. Ale zatímco Ponjaf mluvil, Rengar si všiml, že všechny trofeje zdobící chatrčiho otce byly staré a zaprášené. Náčelník už hodně dlouho nic neulovil. Nejspíš Rengara poslal na lov Kha'Zixe jen proto, že se proti němu sám bál vyrazit. Rengar svého otce přerušil a nazval ho zbabilcem. Mnozí kilašové byli požehnáni silnými těly či pohodlnými domovy. Rengar se oproti tomu narodil tváří v tvář smrti. Sám se musel naučit lovit a důkazem jeho schopností byly jeho trofeje a jizvy. Dokonce i jeho krvavý oční důlek byl trofejí. Rengar skočil na svého otce a rozpáral ho od krku až k břichu. Ti nejsilnější lovci kmene ho pasovali na svého nového náčelníka. Ale Rengar nepotřeboval uznání své vesnice. Potřeboval jen adrenalin, který mu štvanice kořistí vlévá do žil. Opustil vesnici, aniž by si vzal trofej z toho, co zbylo z Ponjafa. Jeho otec nebyl úlovek hoden toho, aby si ho někdo pamatoval. Místo toho vyrazil pryč. Odhodlán najít a skolit tu stvůru z prázdnoty, která se ho pokusila oslepit. Kha'Zix ve starém smrtelném jazyce znamená čelíš sám sobě. Pravda, během jejich souboje se Kha'Zix měnil, rostl a kroutil se. Šel kupředu. Vždycky kupředu. Aby našel výhodu. Zatímco Rengar se díval zpět na sebe. Zpět do minulosti a na jeho rodný kmen. Aby povolal zuřivost svého vyhnanství. Nestačilo to. Stejně tak, jak se přizpůsobil Kha'Zix, musí se přizpůsobit i Rengar. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Mockrát díky.